Plně se to výčáře, Jevíčko. Tam máme tady další, první start bez problémů, koš taky bez problémů, ten byl krásný, kdyby základy taky bez problémů, takže určitě straník nebude na nic čekat a pošle bodu do středu, protože ve středu to zatím dobře ruce hnuté, uvidíme, jak si to na to dobře, protože už dělat není úplně na fleče, takže nebudou úplně utáhli, ale myslím si, že si všichni si to dále, to už dělat napravo není proudnice. Napravo není připojená proudnice a to je velký problém a teď už tam je, ale to už ten čas letí hodně dopředu a napravo je to 27.16, nalevo 18.84, takže škoda pro Jevíčko, protože pravý proudař nestihl.